Ty vole. Tak co, co je? Co, kolik tam je? No kolik? 5 milionů! Pět milionů! Jsme ve studiu Alice Productions Dubbing a dubujeme film, který se jmenuje Máme prachy. Budem žít, jak si zasloužíme! Máme 5 milionů! To trochu černá komedie. Jsou to vlastně 4 příběhy lidí, kteří vyhráli v loterii a jak jim to vlastně změnilo život. Jsme 60 mega. Jak to? Ten los není náš. Je to o karmě, celý ten film je vlastně moc zábavný. Le problème c'est que moi je refuse de crever pour du pognon. Je se to, že já nechci chcípnout kvůli prachu. Je to někdo, kdo udělá nějakou špatnou věc a pak ho to celý film dobíhá. Budí se v něm svědomí, který ale zase není tak silný. Vrátit ty prachy? No tak to ne. Já radši půjdu sedět. Nechci sky... Bola. My máme větu, radši půjdu sedět, než chcípnout tak brzo a francouzina blola. A ta věta je prostě celá hotová. Jo, ale já jsem neřekl tu větu. Takže se vždycky ráno musíme všichni pořádně rozmluvit, když jdeme dělat francouzský film. Je to rychlé, ale my máme samé velmi šikovné dabéry, takže tu rychlost vlastně zvládáme. Ta francouzština je daleko rychlejší a hodně zpívá, což svádí dabéra k tomu, aby zpíval taky vlastně. Teď máš miliony a během 10 minut se ti stane tohle. Lítají mu pečený holuby do huby. Lítají mu pečený holuby do huby. Takže najít ten ekvivalent pro češtinu, aby to nebylo přehnaně zpívaný, je vlastně pro mě ten největší úkol v rámci té režijní práce. A taky je nepříjemný, že když francouzsky neumíte, tak nevíte, která věta kdy začíná a končí, protože oni tak jako milou. Já peníze zatím mít? Je to dneska. Dělej! Premiéra bude 13. června a myslím si, že to je prostě super letní sranda. Tak přijděte. Říkali, že než mě zabijou, budou si mě předávat jako štětku. Snad jsem jim blbě rozuměl.